Takže čau lidi, jsem tady zase já, že jo, Lásp. A tamhle tý prdele za mnou si vůbec nevšímejte, jo. Vůbec jí nevšímejte, vole, nebo tamhle, to je, vůbec si nevšímejte, to je jenom prostě prdel. A se mnou dneska ve studiu tu je DJ Bosseman, takže pozdrav. Jo, dobrý, je to Exo, to si vůbec nevšímejte. A dobrý, hele, kámo, takže za prvý, mohl by si mluvit prosím tě víc nahlas, vůbec tě nejslyšet. Já vím, já zamrznu mobil. Jo, dobrý, takhle mluv celou dobu a takhle, no, takže, jo, dobrá, mě to vůbec nezajímá. První otázka, kolik ti je let? No, na tuto otázku nemám odpověď. Dobře, takže ti je 5. Je mi 11. Dobře, je ti 11. Co hraješ za počítačové hry? No hlavně Minecraft a Counter Strike. Dobře, mě to vůbec nezajímá, zeptal jsem se tě jen tak ze zručnosti. A takže, hele, ty si říkáš, jako že jsi DJ Bosseman, jak se jmenuješ třeba na tom Minecraftu? Ano, tak máš nějaký skin, třeba nějaké jako... No ne, asi ty vole. Nemám skin jako dřev, prostě mám fialový šátek, že jo, takový černý kalhoty, prostě, když uvidíte takový skin, tak jsem to prostě já, DJ Bosseman. Jo, dobře, taky jsem se tě zeptal jenom ze slušnosti. A hele, takže prozradíš nám, jaké je tvé skutečné jméno? No tak na to ještě moc brzo. Dobře, tak to bude asi v příštím díle. Jasně. Uá. A v příštím díle si... prosím tě, drž hubu, ty to nedělej, jo? V příštím díle tady budeme mít DJ Bossemana. A takže budeme mít tady DJ Bossemana, z toho si nic nedělejte, hlavně si vemte antidepresový, vole, prášky, protože, vole, je to fakt idiot, takže čau lidi, no řekni čau, ať to máme za sebou, ty vole. Dobrý, nás vůbec nezajímá, co tady DJ Bosseman řekl, ale čau.